A ty, hele, kámo, nepůjčil bys mi ten svůj pověstný Kajův oheň, abych ten basmek zapálil? Co se tak usmíváš? Máme tam tak milion hostů. To si děláš srandu, ty jsi vypil medic té? Lidi, hned to bude, vydržte chvilku, lidi. Tak jo, Kaj, jestli mi hned nedáš ten svůj ohnivý pěs, budu ho s tebe muset prostě vypáčit. Vzpomínáš, jak se záhadně ztratili pamlsky z halloweenské koledy? Nikdy si tak hrozně nezuzil. To já jsem je snědl. Jsi největší blb, co znám. Troubo, síla ohně je lež. Jo, tvoje ségra je parádní kočka. Nemohl bych ji někdy třeba pozvat na rande? Přeji krásný den, pane. Ha, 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 ha.